Redakce televize Slovácko pro vás připravila magazín z Hodonína a já vás u něj vítám. Tragická dopravní nehoda se stala v Hodoníně v Měšťanské ulici v sobotu večer. Mladá řidička srazila na přechodu pro chodce 78letou ženu, která později svým zraněním podlehla. Ještě neskončil leden a Hodonín už má ve statistikách prvního letošního mrtvého na silnicích ve městě. K nehodě došlo v sobotu 5 minut před 19. hodinou. Obětí je starší žena. Při této nehodě srazilo osobní vozidlo Škoda Octavia 78letou ženu, která přecházela po přechodu pro chodce u místního sběrného dvora. Za volantem seděla 20letá řidička. Přijížděla do města od Rohatce. Chodkyně při srážce utrpěla těžké zranění, kterému i přes snahu zasahujících zdravotníků později podlehla. Dopravní policisté ve spolupráci s kriminalisty teď zjišťují míru zavinění jednotlivých účastnic nehody a přesný průběh nehodového děje. Podle našich zjištění v době události světelná signalizace nebyla v činnosti, tedy pouze blikalo oranžové světlo. Zasahující policisté podrobili mladou řidičku zkouškám na alkohol i drogy. Potvrdili, že pod vlivem návykových látek nebyla. Více informací mohou dodat svědci. Podle zjištění policistů jich na místě bylo v uvedenou dobu dostatek. V době této události mělo místem projíždět nebo na uvedené zastávce zastavovat autobus MHD. My bychom uvítali, kdyby se nám svědci z tohoto autobusu nebo i další, kteří tuto nehodu mohli vidět, aby se nám ozvali. Uvedené místo v policejních statistikách figuruje minimálně. Rozhodně ho nelze považovat za rizikové, spíše naopak. Jde o přechod pro chodce, který je na přehledném místě, je osvětlený a se signalizací. Přesto právě tam se stala smrtelná nehoda, což se přímo v Hodoníně stává výjimečně. K zatím poslednímu úmrtí tam došlo minulý rok v květnu. To šlo o smrt 50letého řidiče, který narazil do domu na křižovatce ulic Brandlova a Marxova. Sečteno už hlásí Hodonín v souvislosti s Tříkrálovou sbírkou. V přibližně 50 kasičkách se letos ukrývalo více peněz než v loni, což pořadatelé považují v současné nelehké době za skvělý výsledek. Více než 250 tisíc korun darovali letos lidé v Hodoníně Tříkrálovým koledníkům. Je to přibližně o 23 tisíc více než v minulém roce. Jako každý rok se část těchto peněz vrátí přímo hodonínské charitě, která je v největší míře použije pro ty, kteří se během roku dostanou do bezvýchodné situace. Jsou to kolikrát rodiny s dětmi, které by byly rozdělené a tím, že jim dáme příspěvek, pomocnou ruku, tak ty rodiny zůstávají pospolu. Ten příspěvek je dáván, až ta rodina nebo ten jedinec vyčerpá všechny možnosti sociálních dávek a příspěvků. Charita ale plánuje peníze i na další činnosti. Jsou různorodé, ale zatím nelze říct konkrétní podrobnosti. Vše se bude odvíjet až v reakci na aktuální dění. Další část půjde zase na živelné pohromy, katastrofy u nás i v zahraničí. Každý rok se něco udá, každý rok se přispívá. Dále to budou nové projekty, které vzniknou během roku a nemohli jsme na ně žádat dotace. Takže i tady tyto projekty, tyto peněz budou podpořeny. Koledníci letos získali pro potřebné pěknou částku, ale kromě toho zažili i spoustu překvapení. A nebyla to jen ta nepříjemná, kdy jich někdo odehnal od dveří s tím, že nepřispěje. Například si na nich počkali celé dvě třídy z mateřských škol. Děti měly přichystané drobné peníze a za ně dostali odměnu v podobě společně zaspívané koledy. Mnozí koledníci ale přicházeli vyčerpaní. To se v Hodoníně stává více než na vesnicích. V Hodoníně je okolo 55 skupinek, ale potřebovali bychom určitě takových 100, 110, 130 skupinek, aby se ty rajony obešly během maximálně dvou a půl hodin, protože když ta skupinka chodí 5 hodin, tak už je to pro ně nesmírně únavné a už je to ani nebaví a už ani ze sebe nevydávají takovou tu radost, co by ta sbírka měla přinášet těm lidem. Už teď proto zaměstnanci charity plánují, jak získat další dobrovolníky. Jak říká ředitel Salajka, určitě není podmínkou, aby to byli jen ti, kteří chodí pravidelně do kostela. Letos například nalákali členy studentského parlamentu a jejich pomoc si moc pochvalovali. Region Tour je jedním z největších veletrhů cestovního ruchu, kterého se účastní většina krajů republiky. A v rámci expozice Jihomoravského kraje pak zbyde místečko i na město Hodonín. Od čtvrtka do soboty patřilo brněnské výstaviště turistickým nabídkám z celé republiky. Cestovatelské novinky se tady prezentují pravidelně začátkem roku v rámci veletrhu Region Tour. Své místečko na něm má také město Hodonín, kterému patří stánek v expozici Jihomoravského kraje. Byly doby, kdy se prostě region Slovácko nebo Hodonín, nebo když to řeknu, každé to město prezentovalo trošku, samo mělo ty svoje stánky. Ale jak sami vidíte, ale vidím, že těch stánků ubývá, co se dá dělat. A my jsme rádi vůbec, že Jihomoravský kraj nám nabídne možnosti a prostory, že můžeme
v jejich pozicích prezentovat náš region. Žádnou výraznou novinku město v letošním roce pro turisty nepřipravilo, sází tak na osvědčené atrakce. Hodonín stejně jako valná část Slovácka láká turisty na vinařství a cyklostezky. K městu ale patří také zoologická zahrada, kterou se hned tak někde pochlubit nemohou. A ještě jedním cestovatelským trumfem se město může pyšnit. Město Hodonín má co ukázat tady návštěvníkům tohoto veletrhu. Jedno z největších je určitě lázeňství, takže hodoňské lázně, myslím si, že tady prezentují své jak lázeňské služby, tak i naše lázeňské oplatky, musím předestřít, jsou velmi výborné, ale myslím si, že co se týče lázeňství, tak to patří jedny k nejlepším a můžeme říct, že i město Hodonín dělají velkou popularitu. Stejně jako většina měst v republice považuje také Hodonín turistický ruch za jednu ze svých priorit. Jedná se totiž o odvětví, které pomáhá prosperovat drobným živnostníkům a také poskytuje nemálo pracovních míst. Tady bych znovu narazil na ty lázně, protože máme v podstatě bychom chtěli rozšířit naše lázně na jednodenní služby, čímž bychom zase umožnili našim, když řeknu, soukromým podnikatelům ubytování a dále stravování, takže tady ty možnosti nějaké jsou v rámci cestovního ruchu. Mělo by to být pro město přínosem, je to jedna z priorit, myslím. Děkuji vám za pozornost, milí diváci, to byly zprávy z Hodonína. Budu se na vás těšit i příště.